Я Днепровна видела, как мы гнали ляха, от османа брали щедрые дары. За чубы казацыки я голову на плаху, за чубы казацыки я разведу костры, за чубы казацыки. Uvolnil načo? Jíme vás pěkně. Vladán nám teďka poví něco o našem dávném písmu o staroslovenské Budějovici. Já bych se teda uvedl, že se jmenuji Vladán Bocián. Nevím, jestli mě jakoby takhle znáte, jsem ze Slezska a jsem tam někde něco napíšu, ale hlavně dělám to, že se od malička zajímám o náš jazyk. Už ve třídě na základní škole jsem byl otravný pro učitele a většinou mě v první třídě hned posílali do kouta. Protože jsem se třeba zeptal, proč je to stůl. To je stůl, nechápeš to? Nenaučili tě to? A já říkám, ale proč stůl zrovna? Proč stůl? Do kouta. Jednoduché. Nezlo. Musíme jít dál, že musíme rychle musíme tamto pochopit. Pomohlo to. Nepomohlo, protože jestli by mě to udělala třikrát, tak jsem se potom já otočil a díval jsem se z okna. Proč budu poslouchat takovou paní, když mi to nedokáže ani vysvětlit, že? No proč je to? Však já jsem tady proto, abyste mi to řekla. Asi to tak nebylo. Takže, zná tady z vás někdo nebo takhle, nezná to někdo? Víte, zhruba... Aha, dobré, azbuka, to není moc daleko, ona je tak trošičku jakoby od toho odvozena. A ještě tam bylo, taky neznáte. Takže, znáte, ale kdo to nezná, kdo s tím si nepřišel do styku, prostě, vůbec. Tohle je nějaká základní sada, dneska jak máme fonty na počítači, různé písmo, typa písma a já nevím, čarečky, prostě klikáky. A oni něco zvýrazňují a my to máme uložené potom ten obrázek, jakoby, že tohle je zrovna tohle. Jo, tak jak prostě ten stůl je stůl, prostě, tak mi to vysvětlují, že? A to není. No tak to prostě není, prostě něco je zatím. Setkali jste se někdo s názvem obrazové písmo? Obrazové písmo. A můžete to někdo definovat, co to vlastně pro vás znamená? Symboly. Obrázky. Děje. No, děje. Zatím si voleme nějaký obraz. Chápejte to, to je právě to základní vlastně to pojetí. Vlastně, co to vlastně znamená obrazové písmo? Jo? Já jsem si všiml u tady toho právě uvolňovače, že on si pustí internet, něco, on to tam vidí, on to okamžitě umí. A myslím si, můj dojem je takový, že my se učíme obrazově. My vnímáme to, co vidíme a okamžitě to jakoby náš mozek registruje a okamžitě to prostě dokážeme zpracovávat, vyhodnocuje prostě, zaškatulkovávat. Prostě nastává určitý proces. A ten obraz prostě nás jakoby učí. Ten věm toho obrazu. Jinak by to dítě to nedokázalo, jo? Jakoby vnímat moderní prostředek, co chytne do ruky a během chviličky to umí. Zkuste to vy, kteří už máte zažité obrazy o něčem. Vy už to, jakoby, máte ty obrazové jakoby věmi dané a najednou chytnete nějakou věc a vy se toho bojíte, vy netušíte, protože máte nějaké obrazy a ty vám nedovolí pustit se do toho tak jakoby jinak. To dítě nemá zabrany. Toto tam vidí a prostě to udělá. Takhle jakoby je věm toho obrazu, jako jo, že přijdu do restaurace a vidím tam knedlové přozelo. No okamžitě to tam vidím v té hlavě a hned mám třeba za to chuť, protože třeba to mám rád. Jo, tak to je, někdo má prostě rád rozšelé pivo. Prostě vidí pivo na obrázku a může se pominout. Jo, ten obraz je ten zásadní prostě pro nás, pro lidi na tomto světě je to nejzásadnější. Teď nám vypadá obraz právě. Pěkně, no. Takže obrazově už to nevnímáme. Staroslovenská bukvice, já bych to rád doplnil o to, že je to boukovice přesně. Bouk. A book je v angličtině kniha. Takže bukvica je o knize. To předpona, ta koncovka IC je o tom, že to je jakoby kniha života. Tam nalezneme vše.
veškeré odpovědi. Taková zajímavost právě s tou knihou života, která nám teďka zmizla teda. Asi tam nějaké problémy. Je o tom, že nejenom, že jsou to nějaké kliky a haky a ty čárečky a rovné a zakulacené. Chci popsat, že oni vlastně něco zvýrazňují. Něco nám, jakoby ten tvar má něco připomínat taky. Není to jenom prostě jen tak nakreslená čára. Že by si někdo řekl, takhle to nakreslím, protože to by mu platilo, že tohle ze stůl. Chápete? Tohle ze stůl a ber to tak. A to tak právě není. Obrazem má být to, že to, co je viditelné, to, co dokážeme my vnímat, dokážeme i jakoby předat obrazem dál. Můžeme to stvárnit v sobě, můžeme to stvárnit navenek. Projevem, tancem, můžeme to vyspívávat, můžeme prostě to stvárnit, uchopit, dát tomu ten tvar a podobně. A tomu se říká to obrazenství, nebo na obraz taky. Jo, dá se říct, že v Biblii se to potom taky takhle na obraz, že je něco dané. Že to jsou jakoby obrazové věmy. A popisuje spoustu, se mi zdá je, já jsem se přiznám, já jsem křesťanské knihy moc nečetl. Jakož jsem byl vychovávaný jakoby v rodině, která nás vedla ke svobodě, jakoby k tomu, že se můžeme rozhodnout sami, co, jestli si tady natluču hubu, anebo jestli prostě mě tam bude fackovat soused. Protože se takto občas stalo, že jsme měli takovou sousedku a to bylo samé prostě slovo a nebyla facka daleko. Když jsem já něco jakoby dělal. No, takže jsem se vychovával takhle jakoby de facto sám, že když jsem naopak ještě něco udělal doma, tak jsem to ještě sám. Takže to bylo rychle a rázné. Pochopení. Obrazové i fyzické prostě. Jak se zvedla ruka, už jsem věděl. No, ten obraz pro nás je celkově zásadní. A to podobenství nejvíc. No a při té základní tabulce, kterou pořád ještě nemáme, jsem tady slyšel, že to jakoby ruština připomíná. No, ona si uchovala jakoby nejvíc. Jakoby těch z té sady původních znaků, jo, té staroslovenské bupice, té knihy života. Ještě trošku. Děkuji ti. Ano. Tak už je tady měníme opět. A taková, já bych opravdu rád potřeboval ještě, vy jste řekli takhle, že ten obraz, vy jste mi to vlastně moc jakoby neulehčili v tom, že ten obraz nevnímáme jakoby třeba jakoby, fakt jakoby zásadní. No. A já si myslím, že opravdu ten obraz je pro nás v tomto stavu na světě opravdu nejdůležitější. I tady Honza Kysela nám říká o jídle. A my opravdu, když vidíme to jídlo, tak buď na něho dostaneme chuť nebo ne, prostě jak ono vypadá, tak prostě ten obraz, co se k nám dostane, tak to je to nejzásadnější rozhodnutí potom, jestli si to dám nebo ne. Jo, svým způsobem. Tak to je to nejpodstatnější, jako jestli uvidím něco takového, co se mi vůbec nelíbí, no moc chuť k tomu nemám. Hleda, že vím, co to přesně je. Už to mám uložené prostě v té hlavě, už vím, co to je. V té chvíli jakoby můj mozek jakoby ano s tím souhlasí a já dokážu sebe přesvědčit. Dřív ne. Rád bych vám se s váma podělil o takové věci, protože mým tématem je, jak mi to pomáhá do života. Tohle jsou. Může mi to nějak pomoci? Co myslíte? Protože spousta lidí se mě totiž ptá. No dobře, a co s tím děláš? Nebo proč to děláš? Proč to studuješ? Proč se o to zajímáš? Dovedete si představit, co by to mohlo znamenat? Když se vám týká řeknu nějaký úvod, co to vlastně se v tom může odkrývat? Co to vlastně je? Otevírá to obrazotvornost a pomáhá to chápat různý slova, které nás ani nenapadlo, jaký mají význam, z čeho se skládají. Imaginaci to rozumí.
Takže je to takové magické trošičku. Imaginace. No, že vlastně první je myšlenka, potom je slovo a vlastně to tvoří. Takže když to můžeme vidět, tak tím to tvoří. Ano. Ano. Ještě máte, chápete to zatím všichni takhle? Jak je to důležité vlastně znát podstatu tvorby? Bez toho vlastně není tvorba. Že to je vlastně první fyzická manifestace té myšlenky. To se... Ano. To teď se rozpráváme o písmena, tak vlastně hovoríme o slovách. Ano. Ale to je všechno skloubené dohromady. No veď takto. No. Obrazné myslení, podíme se na něco, vidíme, je to obraz skutečnosti. To je obraz skutečnosti, to nie je skutečnost sama, to je obraz. Každá skutečnost je vystavená jenom na základě toho, že jsme si dokázali představit a díky tomu jsme ji udělali. To, co vidíme, co vnímáme, to skutečnost nie je. Lebo skutečnost je trošku širšia. No, a ještě další věc. Ak my něco vidíme a o tom někomu hovoríme, ten obraz skutečnosti, co vnímáme, co vidíme, transformujeme na jiný obraz, transformujeme do zvukové podoby a to je slovo. No, a jde o to právě naučit se, přesně tak, a jde o to naučit se vlastně celý život, ten svůj obraz, co jsem viděl, předat v podobenství k tomu druhému. To je velké umění. To je to nejzásadnější. Dříve se nedomluvím. Zná někdo tady trošku vietnamský? Když vám řekne Vietnamec Lai Dai Di Nhao, tak vám něco řekne a vy tomu vůbec nerozumíte. Samozřejmě. A on vám říká nějaký obraz. Jeho obraz a my tomu nerozumíme. Ale já si představte, že celý vesmír se skládá z nějakých částeček. Úplně celý vesmír. Planety, prostě, slunce, tělesa různá, mlhoviny a nevím, co tam všechno najdete. A i my vlastně se skládáme z nějakých částeček. Ty částečky, aby se nejdříve vytvořily, musí mít společný jazyk. Musí si umět předat jednu informaci. Chceme spolu něco dokázat. Dokud oni si nenalezli tento jazyk, nebyl by žádný vesmír. Nebyl by. To je jejich jazyk. Oni se navzájem domluví. A tohle je odrazem, to je domluví z toho vesmíru. Tohle skopíruje tu obraznost. Na obraz něčeho. I ten vesmír prostě je stvořený z toho, že se musel domluvit. A nejdůležitější vlastnost ve vesmíru je ta, že vesmír nezná vlastně pojem, že něco nechce. Chápete to? Vesmír nezná pojem, jako že by si třeba Merkur řekl, já už tady s váma nechci být. No on to nemůže říct jako, protože on se stvořil kvůli tomu, že on chce se stvořit. Takže je to ano nebo nic? Přesně, ano. On to chce prostě. A kvůli tomu přijal určité podmínky a stvárnil to, co stvárnil. Nejde to jinak. Takže veškeré psání, veškeré naše jakoby podvědomé nebo vědomé reakce jsou odrazem jakoby do vyšších sfér a je to vnímáno tak, že to je psání. Jestliže kurva chce přestat kouřit, ale neustále myslí na cigaretu, no těžko skončí. Protože neustále myslí na tu cigaretu a on to vysílá do toho svého okolí a normálně vlastně se mu to nemůže splnit, protože on si furt přeje kouřit. Je jenom ta chuť, to pomyšlení, teď bych si tak zapálil, protože se mi nechce poslouchat tady toho zrovna se jí vypálil. Takže dokud se lidi hádají, tak bude válka. Ne, to zase, nemůžeme zase jakoby úplně všechno přeskočit. Jsou jisté hranice, jo, protože celý prostor, celé vlastně ten vesmír je i o té hraničnosti. Že docházíme k určitému cíli a ten cíl jakoby splníme a my si najdeme cíl nový. Jo, že furt se to transformuje do toho. Když mi někdo když si vysvětloval, že vlastně ničím tím, že chci postavit dům a já tím ničím přírodu. Je to pravda? Když je to v souladu, a kdy to ne v souladu, a kdy to není? Kdo by to řekne? Přírodní materiál. No to je právě, že pak si začneme vymýšlet, že? To naše místo začne hledat nějaké ospravedlnění, ne? Něčeho. Že asi něco dělám špatně, ne? Kdy to je?
bych možná věděl, ale nikdo ti nebude rozumět. Víte, ono tam je takový zásadní problém, že celý vesmír se přetváří neustále. Přetváříme. Takže jakákoliv stavba, která jakoby vzniká, je stejná přerod do nového. Ano, něco starého umírá. Něco staré jakoby se ničí. Ale to neznamená, že to je špatně. Neexistuje špatně. Pojem špatně je pro nás pro vnitřní řízení. Protože každý jedinec si nastavuje své vlastní řízení. Ve skutečnosti jsme všichni vedení. Jo, o tom to je celé. Jestliže se podíváme na takovou zajímavost, Slováci mají vodičáky a my máme řidičáky. Víte, jaký v tom je rozdíl? Ve skutečnosti? My řídíme a oni dělají, co podějí. Oni vedou. A jak to je teda? Co to vlastně znamená? Lodi vodu, víš? Co to vlastně znamená? Víc, vidím, možem živého. Že to vedení robí odstrojíš. Řadím stroj. Slyšeli jste někdy pojem řídící jednotka? No řídící, ovládací. Tak, a co ona dělá? No řadí stroj. Přesně to, co tam je dané, ne? Přesně to tam je naskladané, to, co tam má být, a my čekáme ten výsledek. Není to tak? Řídící jednotka musí být naprogramována od A do Z, a pak my můžeme dostat teda to, co jsme tam nasadili, tak podle toho, co jsme tam dali, taky dostaneme výsledek. Nic jiného tam nevzniká u řídící jednotky. Naprogramovat to musí řidič. No, moment, dostaneme se do hloubky právě, to je podstat právě toho. Tohle je řídící jednotka. Ale už jste slyšeli pojem vedoucí jednotka? Ne. Vedoucí je to, že necháváme prostor pro to samořízení. Jo, že jsou tam zpětné vazby a impulzy, které prostě na základě čita se to dělá vlastně potom, na základě dalších jakoby senzorů, které nám posílají zpětný věm jakoby do té řídící jednotky, nebo té vedoucí by to bylo, aby ona by se mohla sama naregulovat, nařídit a vlastně řídit jakoby samoregulačně. Jo? Rozdíl mezi řidičákem a vodičákem je v tom, že Slováci auto nebo cokoliv vedou, že znamená, že oni tomu nechávají širší prostor, že oni přijímají tu jakoby svobodnější jakoby volbu, kde a co. Když to my se chováme tak, že jsme jakoby naprogramovaní, řízení, tak se musíme chovat. Jo, v tom prostředí. Že máme víc kontroly. No ne, my si do toho vkládáme tu kontrolu, že my chceme všechno pevně ovládat. My to chceme úplně přesně jako, jo, to je fakt. To slovo mezi to sebou nese vlastně. Řízením a vedením. Ne, to slovo a sebou nese. Problém je v tom, že opravdu vedoucí provozu dělal to, že on to jakoby tmel ten kolektiv. On tam nechával tu volnost pro všechny pracovníky a sbíral ty informace a on potom musel jakoby řídit ten kolektiv. Jo? On to musel vyhodnotit, on to musel určit tu strukturu, tu povahu a pak dával ty impulzy dál, jakoby řídil to. To byl vedoucí, který měl podměty. Jo? Sbíral to jakoby z toho širšího prostředí. Jo? Každý z nás prostě máme tuhle schopnost, že se řídíme. Každý z nás to děláme. Už od toho malička, od toho malého útlého věku, na základě toho obrazu. Vyhodnocujeme. Přijímáme ty parametry a řídíme se. Asi to nechce tady tento výklad šílený. Asi se to přehřívá nebo. Ne, tak ono po nějakém čase to skočí do spadu. Po čase se klulo. Počítač, no. Nevadí. Já bych postoupil asi teďka o kousek ještě jinde. Když jsem nám teda sdělil o tom, je zase o to řízení a vedení, ale hlavně o tom vesmíru, o tom řeči, o té struktuře, tak tohle nám odkázali naši předci. Tohle to povědomí o něčem. A naši předci nám určili taky jakoby další jakoby souvislosti, že naše řeč je krásná a jedna z mála, která obsahuje jakoby hluboké vazby v každém slovu pomalu. Když se bavíme o
našich nejmladších, kteří nám dospívají, zná někdo z vás, co znamená vlastně dospělý? Ten, co dospěl k něčemu. My jsme dospěli jakoby vůči něčemu. Dospěli jsme společně jakoby do rozhodnutí, že uděláme tohle z toho. Tím jsme se stali jakoby dospěli. My se nemůžeme stát dříve dospělí, než tam dospějeme. Do toho rozhodnutí. A jestliže naše děti budou jakoby zahazovat tuhle tu schopnost, že se budou třeba jenom dál učit a dál nechcou přebírat tu zodpovědnost, vlastně nikde nedospěli ještě. Je to divné, že? A my máme jakoby občanky a řekneme, už jsou dospělí. Pak jsou dospělí? Oni dospěli někde? No, podle určitých parametrů, ano. Jinak třeba jsme. Je ještě nějaký jiný výraz v češtině pro dospělí? Protože v angličtině jich je víc, vlastně mature. Angličtina je vůbec taky zajímavá jako záhada. Ale v češtině něco jiného pro velký. Těžko říct, jestli jakoby máme něco v češtině. Každé slovo totiž je slovo původní. Každé slovo nám něco znamená. Jo? Dokonce si představte, že je mi vytýkáno, když já píšu články, a je to pravda, jako já se kolikrát nekontroluju, protože chci zanést tu myšlenku na ten papír, nebo na ten, do toho stroje, do toho počítače, a pak přehlížím jako ty hrubky pravopisné češtinářské de facto, ale ve skutečnosti jakoby naše původní řeč nemá skloňování, nemá žádné podoby tady z těchto podob. Protože si představte, třeba jenom napíšu oko a napíšu oči. Všichni my jsme to vzali jakoby z normální češtiny, jakoby, že to je podoba jedno oko, ale dvě oči. Že už je to jakoby to, ta podvojná vazba, že to množství, učení množství. Ale z té staroslovenské buklice, která jakoby nám určuje to, že určité věci jsou na obraz něčeho, oko. To znamená to, že mám nějaký něco, co udává něco do pohybu, ale je to něco odděleného, to O znamená to oddělení, ta oddělující činnost, prostě, že je něco jakoby z celého celku něco mimo. Jo, ale de facto oddělené jako tak z toho celku. A tím pádem jakoby to oko sleduje ten pohyb. To oddělené jakoby uvádí do pohybu, že vnímá ten pohyb. To oko dokáže vnímat. Ale dvě oči, to už tam není koho. Jaký pohyb? Ono už nevnímá jakoby pohyb. Ale zvnímá či. A či je taková zvláštní věc, to či. Tati. No. Musí čas. Aha, to není. A to či je o tom, že tu tak momentálně nemáme, ale v té tabulce je č tohle s tou. Co vám to připomíná, tohle s tou? Tento tvar prostě. No, dobře, kromě Y, ale vemte tvar ne jakoby písmene, ale tvar jakoby něčeho. Pohár, kalich. Čiše. Přesně tak. Takže něco, co tady dokážeme soustředit do tohoto, a vlastně můžeme si to jakoby přenášet, můžeme to hromadit, můžeme to prostě držet někde, můžeme to postavit, ale něco, co to nahromadilo. Něco, co se nahromadilo. Čo opravdu je o tom nahromadění, když byl Přemysl Orač. Byl to ten, co první ujmul moc. To znamená, to jeho jméno Or znamená síla a Ač znamená ten jakoby prvotní soustředění. Takže on první urval tu moc k sobě. Proto je to Orač a proto je to ten, co to urval a proto my ho známe jakoby prvotního z našich dějin. Takže nebudeme si pamatovat, ty jsou vlady normálně, ne? Pro lidi. Ty si netřeba pamatovat, třeba si pamatovat ty, co něco dokázali. No. Můžu se zeptat, ano? Kdo vymyslel, že se bude psat oko, když se na Moravě říká voko? Co se říká a neříká, to je věc další. Jo? Každé nářečí má uložené z jistých příčin a důvodů určité podstaty. Proč si to tam dali, je třeba z naše ře. Proč my máme ře a ostatní jazyky ne?
Poláci mají Gregor, a to je také Gregor, to je to takové ž. Jo, řiedko se to jakoby takhle jakoby říká, jo. A my máme čisté ř. Proč? Tady není přídom, aha, tady není ani ta tabulka. Ona tam není, jo, ř tam není. A jak ho Poláci píšou, oni taky píšou ř? Ř. Aha, že oni píšou, že to rozváčkem je jen u nás, nikde jiný. My to máme pouze. Nemají to ani na Slovensku, máme to my. A já si myslím, že to je vlivem dlouhodobých tlaků jakoby energii jakoby na to obyvatelstvo. Ono si uchovalo určitý náboj, protože něco jakoby postoupilo a díky tomu oni se museli přizpůsobit tomu tlaku a odrazilo se to v jejich řeči, v jejich zobrazování. Jo? Oni to dali do toho obrazu, prostě tam museli vnést. A tak ty nářeči prostě se odklánili různě a tam se udělalo v oči. Hele, Češi zase říkají to i. Kluci, byli jsme na pivo, jo, tak oni tam mluví, jako to i. No a v té staroslovenské bukvici je i dlouhé tohle sto. Je to iniť. Kdybychom se podívali blíž, jeho obraz nese podobu množství, spojení v množství. Když si vezmete slovo včelin, náš, tak to i předurčuje právě, že to je o nějakém množství, o strukturovaném množství, které vytváří struktury. Bylo by tam tady tohle to i. Když napsal Tolstoj Vojna a mír, bavil se o tomto i, o množství. On se nebavil o nějakém mírutvorném procesu. On se bavil v té knize celou dobu o struktuře té společnosti, o dopadu války na každého jedince. O tom on se celou dobu bavil. Ne o nějaké vojně. A ne o žádném míru. On se bavil o moudrosti, vložené jakoby do těch lidí, co na ně, jak na ně působí ta vojna. Takže vlastně svět, prostě, já nevím, co to je, no, mír. To no to právě to je ten, to dogma, proč jsem říkal, že to není úplně ruština. Jo? Ruština byla upravená, poslední úprava, myslím, byla 1907. A tam vyřadili jakoby nějaké znaky, ještě to tam trošičku upravili a prostě vznikla z toho anglička, taková anglická spatlanina trošičku. Jo, protože vyškrtli nám tam H v té ruštině a dali si tam G pouze. A najednou z hero, se z anglického hero máme geroje, třeba z ruštině. Geroj, hero. Jo? A předtím to bylo? No, předtím to mohlo být hrdina nebo rek, jak u nás. No. My máme reka, no ale taky dáme tam háček a už je to řek. Oni předtím měli bohatýry, ne? No, kdo ví, co byl bohatýr? To když se budeme zabývat právě toho... Bok, tam je Bůh. Ale co když to byl opravdu bohatýr a ne bogatýr? Bůh, furt je na to Bůh. No, dobré, ale furt to nemusí být ještě to, co si myslíme, že Bůh je Bůh. Dá je cesta. No. Jo, ty obrazy opravdu uložené v těchto čárečkách jsou to nejzásadnější. Jsou opravdu to co řídíme jakoby my v tom prostoru, to, co dokážeme předávat těm druhým lidem. Když si vezmeme jenom tvar tohle z toho A, co vám to připomíná toto? A, malé. Tvar v životě. Bavíme se o obraze, o obrazotvornosti. Co vám to připomíná? Příklad, poprsí. Ženský břicho. Ale kdy? Když je těhotná. Je to těhotenské břiško. Je to břicho a my se podíváme na obraz, který nese, je to zrod. Je to počátek. Nebo i to ňadro, který něco živí. No dobré. To, tam bych ale trošičku jakoby ten tvar, jako by mám jiné tvary pod ňadrem. Lepší, jo. Jo, ale v každém případě vezměte to opravdu. Takže tohle, opravdu, když uvidíte ženu, která má takové břicho, takhle až, tak to je těsně ten počátek toho narození, opravdu. Ten zrod, přijde něco nového. Proto my to máme opravdu na začátku úplně ten celé sestavy těch 7x7 znaků, 49 je, a je to jakoby zrod počátek. Počátek něčeho, no počátek té celé knihy. Té knihy toho života. Protože star, kdo ví, co je anglický star? Hvězda. Hvězdy. Je to o hvězdách. Jo? Star pro Slovenska znamená kniha opravdu o vesmíru, o hvězdách.
o tom, co, protože o starém víme, že on je ten chytrý, ne? On je už ten, co má ty zkušenosti. Na něm se můžeme opravdu obrátit a říct mu, hele, jak bys to udělal tohle? Jo? On už to má uchované, on už té zkušenosti nazbíral. A to je ten starý. Star, hvězda, je ti, co něco umí. Takhle to je provázané. Angličtina, neangličtina, čeština, nečeština, no angličani mluví, kde to vzali, nejspíš od nás. Jo, nikde jinde to nemohli vědět. Jako. Já to vidím aj tak. Podívejte se, tady máme třeba, kde se nám schovává, Edo, byl tady na první, tady momentálně není. Jáře. Edo je tam Edo, žádný odspor. Tady máme Edo. Jo? Tady máme Edo. Edo nese obraz, dotknutí se celku. Tím způsobem je to takové E a I dohromady. Jo? Že to je jakoby, no to I je takové jako kdyby zrcadlo. A před sebou má to E, jakoby na obraz něčeho, že to je. Na obraz zase něčeho, ale symbolus je dotknutí se celku. Ne, to neznamená, že ono ví o všech podstatách. Každého jednotlivého celku, ale že má přehled. No a teď si představte, že typické, já to napíšu takhle teďka, kdo ví, co jsem teďka napsal za znak, staroslovenský, najde to někdo? Jasně. Slovo, jsem napsal, a když to dám dohromady, tak to přečtu jako yes. Klasické anglické yes. Já jsem se dotkl slovem toho celku. Když někdo něco říká, tak ten mu odpoví yes. Jo, on obrazově mu dává na vědomí, že souhlasí s tím, co on říká. Takhle je to utvořené. Yes. Jo. Jo, takhle ta angličtina opravdu jakoby si uchovává určité podstaty a věmy i z té naší staroslovenské pupice. Ty oči jsem ještě nedopověděl. Když jsem vám říkal o tom, že tohle je to nahromaděle, tak dvě oči už vám dávají to, že vám dávají vjem jakoby kompletní. Protože vy najednou vidíte 3D. Pokud si zavřete opravdu jedno oko, vidíte je jakoby tak, jakoby formálně jakoby v jednom prostoru. Pokud si dáte dvě oči, jakoby, že máte dva senzory najednou, zdvojíte to, už vnímáte trojrozměrně. Už vnímáte tu rozměrnost v té délce, už vnímáte rozměrnost prostě v těch šířkách. Proto je to centralizované už, ten pohled. Proto jsou to oči, protože uvádějí tu energii do ladu. Tím i. To není o skloňování a o něčem jiném. To je opravdu o tom, co nám naši přeci chtěli říct v těch slovech. A tohle takhle je. Mohli bychom si víc povědět třeba o tom č a c. Ono, je to dost takové zásadní, protože máme cibuli a máme česnek, že třeba, nebo máme cibuli a máme čili třeba. A když jsem tady zmínil ty cíle, tak víte, mě třeba poutalo to, co tady tohle písmenko, proč tu má tady tohle. Proč tam má ten ocásek, jsem si říkal. Takovou pindíka prostě tam dali ještě navíc. Proč to neudělali jednoduše tak? Když jste ani nikdy takový podobný znak není, ne? Když se podívám na celé, nikdy takový znak není. No naši přeci tam museli dát toto. Proč? Tam měří do spodních světů. No dobré, to je ještě další věc, co bychom mohli ještě jakoby rozebrat. No, protože oni řekli, že tohle je cíl. Jakoby přestává toho cíle, cíl. A co pro nás znamená ve skutečnosti cíl? Myslíte? Život je cesta, když dojdu k cíli. No dobře, ale každý nový cíl, každý cíl vytvoří nový cíl. Je neustále prostě další a další a další, prostě furt je další. Tohle je vlastně ono. Tohle je ten odsaz, co se objeví nové. Nové prostě, zase přijde něco nového. Nečekej konec, že to je něco uzavřeného, ale čekej, že ještě tam je takový dovětek, tam čekejte, dodatek. To je prostě ta špička toho dalšího. Jako. Protože cíl máte opravdu v nedohlednu, vy ho ani nevidíte, ale víte, že tam někde je. No. Je takový prostě nehmotný. Tak jak je cibule, prostě cibule má slupky prostě jakoby dookola, vy nevíte kolik. Prostě ona je tam má několik slupek prostě. To
odpočinek, dojdu do konce, mám čas na výdech, to je ten odznásek a začíná nová etapa. Jo, že ono to co má takový význam jako jo, v té naší řeči, že tam, kde se objevuje prostě to co, a neboli to signalizuje to, že tam je něco takového od, jakoby znova. Jo? Čekejte tam něco dalšího a dalšího. Když toto č, už jsem tady říkal, že to je o soustředění. Č je ta energie, co je jakoby dohromady, už je soustředěná. Čili je silný. Přesně tak. Čili je silné, soustředěné. Ne? Čili. Co dělá či? No to je energie, či. Či taky je soustředěná jakoby něco jakoby v té podstatě. Jako myslím čili, jakoby ten vyrobený v tom počítači. Takový ten vepse. Jo, a činky, čin. To je všechno o té soustředěné energii, jakoby to slovo přímo to jakoby dává na vědomí. Ten obraz nám vysílá, co se v tom slově jakoby objevuje. Jo? Co to vlastně znamená? To je to, co se zeptal když v té první třídě paní učitelky, proč je s tou stolem. Ty slova to přímo říkají. A už to víš? Jo? No už, dneska už to vím, že S je o jemně hmotné struktuře. S slovo, jakoby slovo, to tady pán mi dobře jakoby říkal, že to je o té jemně hmotné, to je to jemně hmotná energie, to je o tom jemné, to co se snažíme předat a přitom to neumíme jakoby uchopit pevně. Slovo je o té jemné hmotě. Jo, slovo jo, jakoby takhle. My se snažíme jakoby něco popsat. Aha. Přestal se točit větr. Jo, jo. Takže to je S jako jo. Tvrdo nám něco utvrzuje. To máte tady to neze tvrdo. To je jak kdybyste, dnes jsem viděl takový krásný obrázek nakreslený. Jako takový hřeb, co přiklopili toho Ježíše na ten kříž. No, a fakt byl tvrdý, jako, dokázal ho tam udržet. Ale žil. On ho tam stvrdil na tom kříži, ne? To je takové to tvrdo. On opravdu to, co spojíte, přibijete k sobě, tak to stlačíte prostě a drží to. Je to o tom potvrzení něčeho. Jemně hmotná energie potvrzená. No, máme tady úl, ale... Nemáme úl. Já vám to nakreslím asi, to bude jednodušší. U máme takový tvar asi, podobné zhruba jako Č. Ale ten tvar je takový ležatý, ta čara se nám táhne takhle a k tomu je taková nožička. A ono, to U nás má přibližovat. U je o tom, že přibližuje nás k něčemu. A na konci máme L, jakoby stůl, na konci máme L. A L znamená ľudia. Víte někdo, co to je ľudia? Lidé. Ľudina. A kdo to je? Co se mají stát člověka? A jsme to? Nebo nejsme? My tam protože ono naši přeci nám zanechali opravdu trošku jiné definice a podstaty, že je tady nějaký žitel, ten co žije, co přežívá prostě, co bere jakoby, tento svět jakoby hmotný, materiálně taky, jaký je, a prostě si užívá a žije. To je žitel, dnešní spotřebitel, to je klasický žitel jenom. Protože jenom spotřebovává, nemusí se lámat hlavu, ale proto ten svět je tady stvořený. To je hřiště proto, aby jsme něco nalezli, něco pochopili, někde dozráli. A ti lidé... Zakotvují tu jemně hmotnou... Lidé jsou o tom, že už pochopili, že to nejsou jenom kvůli spotřebě, ale jsou tu i kvůli tomu, aby začali v sobě nosit myšlenky, aby si své zkušenosti cenili, a každou svou zkušenost vlastně jim slouží k řízení jakoby svého pohybu dál, pobytu na té zemi. Jo, to je to nejzásadnější. Tehdy jsou to lidé. Dřív ne. Ti, co pochopili, proč jsou tady. Ti, co už se pídí po nějakých prostě možnostech. To jsou lidé. Takže stůl. Ještě jsem vás trošičku mystifikoval, protože on tam je takový... Takový znak, to totiž není původně stůl, jako, ale tím, že to je stůl, tak to je oak, tam je stůl. To Slováci zaznamenají ve své řeči jakoby přesněji, jakoby trefněji, ale to je o tom smysluplném jakoby spojení. Smysluplný, jakoby sjednocující smysluplný je oak, je to ta buchva. A
ono právě ten stůl znamená, že on má spojovat. Přes tu jemně hmotnou energii spojuje. Stvrzuje tu energii prostě. Ten, kdo si sedne ke stolu prostě, to už není jen tak někdo. Tam už se dá rokovat, tam už se dá mluvit, tam už se dá prostě jíst. Jo, ten stůl prostě spojuje jakoby něco, lidi. Spojuje. To je... Co? Oak jedu. Okay. Jako angličtina je opravdu hodně spojená s tou staroslovenskou bukvicí. A je to málo čitelné, protože málo lidí se o to zajímá. Já vám dneska vykládám o tom, co mi přináší staroslovenská bukvice. Taky jsem si dokázal odpovědět na zdraví. To je další zajímavá věc. Honza, když jsem vám tady hodně říkal o různých prvcích, měl to perfektní, jako jsem si říkal, kurňa, tomu nemůžu překonat. To jeho téma prostě byl fakt famózní, de facto, by se dalo říct. A já si říkal, no dobře, no tak půjdu já, no. No a tak si říkám, no tak řeknu něco o tom zdraví třeba. No, protože když se podíváme na to zdraví, a uvedu i slovenský na to, tak máme, napíšu to naší bukvou, zase takhle. Napíšeme D, R, to A, B a napíšeme I. Protože my máme zdraví. Jo? My už víme, že I je o společenské formě. Společenská forma. Proto máme zdraví. No, je naše zdraví v závislosti na společnosti? Nebo ne? Já si myslím, že nejvíc. Dokud do mě nezačne nikdo rypat, jakože tam to má špatně a tamto, tak se mi v toho hlava prostě nezesype, ne? Všechna energie je nejdříve v myšlenkách, pak se teprve může stvárnit. To bylo smyslem toho, když jsem vám řekl, daj dýňávu. Nikdo si to nedokáže představit, tudíž nikdo nic nevíte. Chápete to? Já vám můžu teďka nadávat, a vy to nevíte. Takže máte v pohodě, jako by usmívali na tvářích, hotové, že? Takže teď mě napadlo, že vlastně, když by si praslované měli svoje nějaké náboženství, nebo jak tomu říkali, a pak přišli teda křesťani a začali na ně mluvit a ty náboženství vést v latině, tak ty lidi ničemu nerozuměli, tudíž nemohli mít žádný obrazy. Jo, a proto byli donuceni přejít na staroslovenštinu stejná. No, ne, ale... Aby jim ti lidi vůbec rozuměli. No tak potom. Aby to vůbec dalo smysl. Ale to bylo vlastně cílem, že na ně mluvili, jo, nějakou hatmatilkou, které nikdo nerozuměl, aby ty lidi... No tak to, ale když na mě někdo takový mluví, tak dám buď přes hubu, ať jdu pryč. Je to tak, ne? A vůbec, což je normálně klasická slovanská vlastnost, jako, říkám ti to po dobrém. Nech to. Neposlechneš? No hotové. Vymalované, ne? Asi nerozuměl. No právě, asi nerozuměl. Jo, jako, je to tak obyčejné, jako... Všechny vztahy jsou na základě jakoby toho, co dokážeme pochopit nebo ne. Nikdy to jinak nebude. Proto opravdu nejvýznamnější je přenos toho mého obrazu směrem k vám. Pokud mě se to nepodaří, říct to, co mám tady v hlavě, vy nic nepochopíte. Tak to je jednoduché. Jo, to je ta obrazová vlastnost. A to zdraví je o tom, že jediné společnost mě opravdu ovlivňuje k tomu, jestli jsem zdravý nebo ne. Jestli já si něco připustím do sebe, nebo nepřipustím. Když budu otrvlý a všechno budu dělat v pohodě a si mluví, co chcou, no tak budu zdravý. Jestliže si začnu něco ale vyčítat, začnu si brát něco jakoby vědomně na sebe, začne se mi stvárňovat má nemoc. Protože i nemoc je v podstatě stvárnění mé jakoby myšlenky. Není to jinak. Každá nemoc je stvárněna prostě zábrana mnou samým. Já jsem si určil. Nikdo jiný. Já jsem nemocný, ne nikdo jiný. Každý si určí sám, každý si prostě vymyslí prostě. Každý si nasadí toho svého červa do té hlavy. Dokonce může tak být jakoby začervený, nebo tolik hrází si mohl postavit v tom svém myšlení, že má až takové budiště, že vlastně je až tak nemocný. Nedokáže vyjít ven z toho budiště, z toho svojí myslí. Proto staré kultury opravdu jakoby se hodně bavili o budištích. Jsou to opravdu v mysli postavené hráze. To jsou ty budiště. A tam běhá ten bík prostě a buší do všeho, víte jak jo.
A pak musí přijít někdo, kdo to teda jakoby dokáže a vyvede tu mysl ven. Na to správné světlo. Protože vysvětlí mi to, jak to je. No, jedině to můžete osvítlit tím světlem, abyste to pochopili, abyste to uzřeli, abyste to najednou viděli. Takže vysvětlit. Ano, takhle je to jednoduše. Naši předci opravdu nám ukryli spoustu jakoby takových no, obyčejné řeči a my se toho nevšímáme. A přitom to tam všechno je. Tak jak s tím zdravím. Jdeme na to. Z nám hovoří něco o zemi. Takže nemoci se týkají vlastně o to zdraví, je závislosti na zemi v tom jemném stavu. Tady, jak jsme dneska v tom pevném stavu, tak tady se bavíme o zdraví. Ne někde ve vesmíru. Ne někde jakoby, jo, v tom nehmotném, jednehmotném. To ne. Tady, na zemi. To, co je tady, to těžké, syrové, to je tady. Že my jsme součást země. Ano. D nám hovoří o něco o hromadění, o něčem. Pokud budete mít zájem, jo, teďka ještě takovou psůvku, Zdeněk, co to dneska tak uvádí, prodává knihy Starosvětské Bukvice. Mnohé se tam opravdu můžete dozvědět. Prodává i tyto slajdy, takové tabulky. Takže tady máme to D. A tam je napsané, že to je buchva, která nese název dobro. Zná někdo z vás, co je to vlastně dobro? Jak to mohli chápat oni? Chápíte, jak teď? My si myslíme o dobru, že je něco takového, že je dobro a zlo. Je to tak? Ale ve skutečnosti je něco dobrého a něco zlého? Každý víme, že i zlo nás posílí, že? A čím špatněji, tak je to tím lepší, protože kůňa se mi do něčeho zlomí. Co tě nezabije, to tě posílí, ano. Takové my máme krásné přísloví. Ti naši přeci fakt byli tací moudří. No byli fakt. Takže to dobro ve skutečnosti znamená něco, co nám nahromadilo zkušenosti. Něco, co nám jakoby nahromadilo tu energii těch zkušeností. A my se na základě ní můžeme rozhodovat. My na základě ní můžeme udělat nějaké stanovisko, prostě nějak se zachovat, prostě to je to dobro. Dává nám to volbu. Dává nám to, ano, jakoby šanci se rozhodnout jakoby jinak. Protože zase přijde nějaká jiná zkušenost a zase se rozhodneme podle ní. Jo, my se neustále od malička takhle uchováváme veškeré zkušenosti a na základě nich se zdokonalujeme ve svém řídícím procesu. Mnou samým prostě vzniká ten řídící proces. Ve mně, já se ním řídím. Takže to je to D, jako ten obraz toho zdokonalování se. R je o energii, to je to, co prostě nám dává ten proud, tu sílu prostě někde jít. To je to, když se řekne rychle, jo, v těch slovech, když se jenom takhle zobrazíte, kde se to R vyskytuje, je to opravdu o té mohutnosti, o té energii prostě, té síle. A je ten zrod, ten počátek. V je o tom vědi. Vědy. Co to znamená vědy? Vědění. Když jsem tady zmínil slovo nemoc, jakoby, a bavím se o tom zdraví, tak tam je taková zajímavá spřežka, že máme víry. Víte, co znamená vír? Chybu v programu. No, chyba v programu. No. Ale co on vlastně je zač? Ten vír. Jiný parazitní program. Napadá, on něco napadá. Parazitní program. Parazitní program. Jak se objevil? Chaos. Odkud přišel, proč? Jo, ten vir je jakoby zvláštní, jako, protože ono, vírus, jakoby se takhle bavíme, že jakoby ví Rus. No Rus to neví. Jo, tady toto. On, ten vírus, jakoby je ten, co se zhmotnil z nedostatku naší víry. Já mám nedostatek víry v něco, proto se musel zhmotnit víra, aby mě donutil k tomu ho překonat. Tož dej se do toho, jakoby doražil, překonej ho a teprve potom vlastně budu ten vítěz. Ale potom, jak budu vítěz, už to víme. Nadobil jsem zkušenost, teď to vím. Chápeme to takhle vůbec s tím životě? Ne. Protože nepatráme po tom víru, nepatráme po tom spojení, co je zač, jako neskoumáme jakoby podstaty.
my to bereme vírus. Jako jo, je to škodlivé, jakoby takhle. Ale on nás něčemu právě donutí, tak jak je to heslo, jak jste tady říkali. Co nás nezabije, to nás. To nás posílí. Přesně tak to je. Takže on se nám musí zhmotnit, aby jsme my ho porazili a tím si dodáme sílu. Proto tam přijde. On nemůže nás vynechat. A to je opravdu o tom propojení toho jedně hmotného světa jakoby k nám, protože my zadáváme přání nahoru. Není to někdo za nás. Jen já sám si zadávám své přání, co já chci nebo nechci. Tak jak to dělá celý vesmír. On neexistuje, že něco nechce, on chce. Veškeré to, co my chceme, se nám musí zhmotnit. Musí. Ale víme my, co chceme vždycky? To je právě ta nejpodstatnější otázka. Protože mnoho lidí si jakoby zhmotňuje něco, aniž o tom ví. Jo, oni si zhmotní něco vlastně nereálného. No ale ten život jim to chce jakoby samozřejmě splnit, nebo ten vesmír. Protože on je tady od toho, on plní přání. On plní tu energii. On nemá problém, protože on nemůže odmítnout, on tady, takhle je to nastavené. Ale když my si přejeme něco, na co nemáme vědomostně, to proto se bavíme o úrovních taky. O úrovních duchovního růstu. A pokud my nedokážeme opravdu vydefinovat ten prostor, že my ho známe, my jsme ho obsáhli, pak ten život nemá šanci jakoby nám to splnit. A proto nám přihodí do toho života zkušenosti, aby my jsme nadobili té úrovně toho vědomí a mohl nám potom následně splnit to přání. A proto nás začne zkoušet jakoby k tomu, aby jsme dorostli do té úrovně. No tak nám přihozuje různé takové věci, co my jakoby nechceme, ale v podstatě my jsme si je vypsali, když si dávno. No. Prostě úroveň a síly jsou neustále ve spojení, oni jsou neustále v harmonii, oni vytváří jeden celek. Nemůže opravdu jeden tahat tam a druhý tam. Vytváří jeden celek. Jdeme k tomu zdraví furt ještě. Takže to zdraví. Tím, že to je ta forma té společenské formy, zde na Zemi, na základě svých zkušeností vlastně, já právě hodnotím a podle tomu dávám tu energii do toho a díky tomu jsem zdravý nebo nezdravý vlastně. To mi hovoří zdraví. Díky tomu, že já jsem tam vložil ten počáteční úmysl toho, jak já vnímám tu společnost okolo mě a díky tomu se mi stvárňuje nebo nestvárňuje má forma prostě nachlazení třeba, protože mi se fakt nechce. Já onemocním jenom kvůli tomu, že ano, ve skutečnosti jsem prochladl, ale někdy neomocním, někdy ano. Čím je to způsobeno? No tím právě, že já vědomostně se už někde bráním něčemu a proto se mi musí stvárnit ta nemoc, abych ho porazil. A teď jsi silný, dobré, už si to vyležel, už si to prostě překonal, už to prostě je a může jít. No a Slováci mají tento pojem trošičku jinak. Oni to mají zase tak, že oni neznají jakoby zdraví, ale oni znají zdravě. A oni tam používají, a tady mi se mi vypadlo B. A oni tam používají jať. Jať je v té tabulce tady někde tady. Je to IE, zvuk, foneticky, jakoby zvukově je to IE. Jo, to zdravě. A když se na to podíváme, tak je to boží spojení. Symbolizuje to je boží spojení. No, my jsme si asi rozebrali zase boží, co znamená. Protože křesťané nám to trošičku zkomolili, opravdu nás zavrli do slepé uličky jakoby, a naše představa o bozích je něco neskutečného. Přitom my jsme vnímali jakoby Boha toho, kdo byl důležitý. Kdo je pro mě důležitý? Pro mě můj otec. Jo, já samozřejmě. Prvotně já bych měl být důležitý, protože kdo jiný než já sám sebe pochválí, ne? Tak Vladu, udělal jste dobře. Jako, to nejde jinak, jako jo. Já se nejdřív musím pochválit, jestli se nebudu mít rád, jak bude vypadat tento svět pro mě. Jo? Jako já se musím umět jakoby, takhle pochválit, jakože je dobře, ale ne, že to s přáním, protože pak už to může spadnout do pichy a do jiných vlastností. A každé slovíčko, každé písmenko něco znamená, jako zase bychom si mohli rozebírat, co je picha. Opravdu to všude se skrývá, všude je ta obraznost. A pak je to pro mě důležitý otec, mamka, jo? Prostě to jsou pro mě důležité osoby, to jsou lidé, kteří prostě jsou tady kvůli tomu, že já jsem se mohl narodit. Oni jsou důležitý, to jsou moji bozy. Opravdu tak to je, jako to. Bůh byl pro mě třeba možná, zapřemýšlím, pro mě to by to mohl být.
Hergot, to je ale ten obraz silný. No, ano, mohl by to být God. Jo, ten taky je opravdu byla osobnost, která opravdu něco symbolizovala, který, když jste se seznámili s jeho osobou, jakoby nejenom jak vypadal, ale i s dějem kolem, četli články, setkali se s lidmi, co vám povykladali, no tak byste zjistili, že to byla neskutečná osobnost jakoby vnitřní, která věřila v nějaké dobro, jakoby mezi lidmi, v nějakou čest, prostě v nějakou takovou také vlastnosti. No, no dobrý obraz. Pro mě dobrý obraz, jako fakt. Cením si ho. To byl Bůh, to byl God. Jo? Vám si říct, že Hergot je pan Bůh, ale když řekneš Hergot, tak kleješ vlastně, jakoby, jo? Nebo no, je to s tím klením, s tím klením bych taky jakoby nechodil moc daleko, protože klejeme my sami vždycky. Se zaklejeme, že sami jsme byli, a kurň, já jsem se bouchl, jo? Zakleju si, ale co se mi stane? No se mi ulevil té bolesti okamžitě. Ta energie musela jít ven, budu to držet v sobě? No to jsem byl sám proti sobě, ne? To se asi moc rád nemám, ne? Není to tak? To si radši kořeň a pořadně zakleju u toho. A energie je pryč, ne? To nebolí, ne? Je to tak, ne trošku? Jinak bychom to nedělali. Bavme se o těchto normálních věcech, co děláme, a všimejme si jich. Jako, to je základ. Protože pak objevíme opravdu i tu starosuměnskou bukvici. Pak objevíme opravdu jednotlivé slovo, co znamenají. Jednotlivé bukvy sám dokážou zobrazit tak, jak my máme zase tento kořen stejně a oni mají i je, boží spojení. No zase boží spojení znamená, že není to jenom o nějakých energiích jakoby zde, ale je to o energiích i vesmírných. Je to o tom, že vlastně to je propojené s těmi energiemi. Nejenom z těchto světů, ale z těch vrchních světů, z těch vyšších, s tou jemně hmotnou strukturou, která je všude okolo nás a hlavně ve vesmíru. Je jim vyplněna úplně. Takže ve slovenštině víra. Ano. Má se dělat tady s tím písmenkem. Ano, má. Samozřejmě. Ono to vědy právě o tom to je. Vědy znamená, že už jsem něco obsáhl, že už něco vím. Jo, že už jsem něco dosáhl, prostě stáhl jsem jakoby si nějaké vědomí, nějaký software, nějaký program prostě a já to tam mám, prostě najednou se to odhalil a pěkně jsem si to ještě vyzkoušel na něčem. Fakt to funguje dobře. A už to tam mám, já to vím. Už mě nikdo nepřesvědčí, že to tak není. A slovenštině to vím. No. Že by to mají víc spirituálně. O tom je to samotné písmeno, to vě. V opravdu vědy znamená to, že nikdo mě nemůže vykolejit. Já to pevně vím. A to je základ toho, abyste taky byli zdraví. Když to vy budete pevně vědět, nikdo vás nedokáže vykolejit, pak se vám nemůže zhmotnit nějaká myšlenka, najednou mě něco bolí. Mě něco píchá. Protože já, když vy to víte, ne? Tak to opravdu funguje celé. Jednoduše. Můžete patrat po, ano, jídle třeba, můžete si vylepšovat takhle stavit. Ale nejdůležitější je opravdu nejdříve ten jemně hmotný svět, ta myšlenka samotná. Máte nějaké dotazy nebo ještě? No? A to kleknutí do toho prstu předtím, než se kleje, to má taky předtím ještě. Ano, samozřejmě, i tomu předchází nějaká myšlenka. Jemnosvětný svět, tak se projeví tím, že jsem se kapal do prstu. Ale to je právě proto, že jsem se nesoucítil sám na sebe. Protože ono to je právě nejdůležitější. Najít sám sebe, soucítit se v tom svém nitru, na sebe, dokázat se ovládat, no pak se těžko můžu uhodit do toho, ne? Do toho kladívka. No a ten skutek jsem si připoval okamžitě myšlenkou, že prostě jsem jde jinde. Kurá, jsem měl přemýšlet u toho, ne? Trošičku. Tak si zakleju, zbavím se té energie, co tam přišla, z toho kladívka, no a asi budu tam pokračovat. Nemusím se omlouvat, na co? Sama sobě, že tak... Ne, žádné výčitky, nic, to bylo právě důležité přijímutí. Nikdy si nesmíme jakoby, tu věc zkazit tím, že bychom se jako my bičovali, jo? To právě to je to křesťanství. Ono přibylo toho Ježíše, ve jménu něčeho, že prostě podívejte se, on bere nějaké viny, ne... Moment. To tak přesně nemůže být, ne? Když jsem teďka, já se tady vykládám o sobě, jakože já jsem pro sebe nejdůležitější, tak co mi bude vykládat nějaký Ježíš, že za mě něco bere? Ten za mě nic nebere, já jsem sám sobě důležitý. To já se dokážu vylečit nebo ne? To ne Ježíš, že mě vylečil. Ano?
vrátil sa. Pred chvíľou ste vraveli niečo o tom, ako človek mal rať, má mať rád sám seba. Do isté miery. Vrátil sa k Ježišovi, počkaj. Vraví medzi iným. Miluj svojho blížneho ako seba samého. Vtedy raz poznáme všetci. Je to veta skrátená, ja ju poviem celý. Miluj svojho blížneho tak, ako miluješ seba samého. Áno. A to je to za... Čo to je milovať seba samého? Víte, ale co tam je ukryté v tomto souvieti? Nejvíc? No, Důsledek. Sledujte následky. No, tak počkajte, ja pôjdem... To je nejdôležitejšie. Počkajte. Tam je povedané toto. Ak človek nemiluje sám seba, nemôže milovať nikoho. Lebo neviem, čo je to láska. Víte, co je láska? Dneska sa tady jeden ptal na to, co je láska. No. Nikto neodpovedel, jakoby... Já bych to dokázal odpovědět podle bukvice, co je láska. No, nevím, jestli by se vám to líbilo. No. Tak to je zajímá. Je lůdivost. Ale to je teďka jedno. Jo? Pán, říkáte to dobře, já vám to nebudu vyvracet. Ten obraz je přesný. Podle člověka, který ho viděl takhle a řekl ho směrem druhým. Je to tak? Je, ne? To jsme si řekli na začátku. A toto platí všeobecne. Áno, platí. Platí. No a práve to je o tom, že človek má ale, mať rád ale sám seba. To... Ešte, počkajte, no. Ešte idem trošku ďalej. Áno, no, dobre. A budem úplne akože triviálny. Nemusím. Človek má rád sám seba, keď sa drží trvá z desatora. To je najkračšej podobe. Trebárs. Budem presnejší. Ne, má rád, počkajte. S tým musím odporovať. Počkajte, ja vás nechám dohovoriť, kde chcete dohovoriť. Ale no, však môžte. No. A človek klame, nemá rád sám seba, lebo klame predovšetkým seba. Ak kradne, predovšetkým seba okráda. U nás sa vraví, že kto kradne, kto klame, ten aj kradne, a kto kradne, ten aj zabije. Najhoršie na veci je to, že my sa týmto spôsobom vlastne učíme. My sa programujeme. A tým pádom stávajú sa s nás zlodeji, klamári, teda zvrahovia. Si se zeptal, kdo z vás tady někdy v životě něco neukradl? Opravdu, to je cokoliv. Kdo z vás něco fakt neukradl? Jenom jeden z celou? Člověk může ukrást i čas a tak dále někomu druhým. Já vím. Já jenom chci odpovědět, jakoby, říkáte to správně. Jenže myslím si, že křesťané to hodně zkrátili. Jo, protože ona ta myšlenka jde totiž do... No, ale já vím, já to chápu, že třeba ne od, jakoby úplně. Já jsem slyšel o tom Ježíšovi, že to řeknete přesněji, řekl jste to přesněji. To nechci ani rozporovat, říkáte to dobře. Proto jsem řekl, je to na obraz zase někoho, co něco řekne. Ale další uvažování jde dál. Když se já budu bavit o těchto bukvách, víte, ono, neřekl jsem vám ještě takové jednoduché vázby, máte tři lajny. Tady jsou světy navy, tady jsou světy javy, zde jsou světy slavy, slavy, javy, navy a to jsou pravy. Všude je koncové i, to znamená, že jsou to o společenských formách, o společenstvech. Proto je to pravy, javy, navy a tak dále. Tohle jsou, jakoby, to je symbolika zase ukrytá v těch lajnách. Když máme Z, tak ho napíšu takhle. To znamená, že se zde odráží, že ona se dotýká nebes. Dotýká se světu pravý. Pravda, pravidla, pravidelnost. To všechno je o tom prav. Je to něco, co nám jasně určuje. Tak to je prostě, to přestovat nejde. Tak, nevnímej to nikdy jinak. Slavy, máme slavné předky, máme, co oslavujeme. Slavy je o té jemně hmoté, to už jsem říkal, to je to S. To je o tom, co je to jemně hmotné, to silné, jemně hmotné, ale vytváří tu strukturovanost, tu sílu. Slavy. Pak máme javy. Javy je to, co je zjevené. To je to co máme zde. To je to naše hřiště. A světy navy jsou jedny z nejdůležitějších, protože v jedné přednášce bylo napsané, že tam je nějaký atmos, nebo atmos. A atma vlastně je nejmenší částička a je to atma, takže zrození tmy. Zrození tmy, protože vše je ze tmy zrozené. Jedině tím, že tam posvítíme světlem, se to zjeví. Je to tak? Ale všechno se skrývá ve tmě. Úplně vše je tam.
Zásneme a můžeme si představit vše. Zavřeme oči, je tam vše. Je to tak? Je to tak. Ze tmy se všechno zrodí. To je nejdůležitější svět, jeden z nejdůležitějších světů. A to Z má ten háček, že je zakotvené do té navy. Do toho zhmotnění vlastně. Teprve potom se něco může zhmotnit do té javy. To jsou přesné opisy prostě nějakého napodobnost daného. Podobenství. A když jste řekl tyhle věty a nepokradeš tohle, to jsou všechno technologie na výuku nás tady v té javy. Je to tak? Je, to jo. Je to technologie na výuku nás tady. Kritéria nějaké. Ano. A my se prostě ukradneme. Prošlo mi to. Můžu ukrát znova. Pak mě ťapnou a hotové. Už neukradnu. Takhle je to jednoduché. To je způsob, jak se můžeme jakoby naučit něco. A my jsme tu kvůli tomu, aby jsme se něco naučili. To má jediný smysl být tady na zemi. Pro nás. To všechno. Není to jinak. Všechny ty slova jsou aby. Liší se m, j, s, ano, ale to je to. Vlastně. Já nechci asi přetahovat, mohli bychom fakt vykládat dlouho. Jako. Ale když prostě říkáte, je vy to fakt říkáte dobře, já vám to nechci rozporovat, ale nejdůležitější vlastnost na tom je, sledujme vždy následky. Následky. Protože z následku se poučíme. A pokud je promyslíme, vložíme do toho moudrost, což jsou dva ľudia, tady jakoby v tom znaku, to je to, že jsme něco zkusili, vnímáme tu zkoušku, co jsme zkusili, porozmyslili jsme o ní a vlastně jsme přijali stupeň řízení, kterou zaujali. Už jsme se poučili, už to proběhlo moudrosti mysli. Jo, to znamená to M, to M symbolizuje. Ve všech slovech, co máme M, jestli je to moudrost, mysl, jestli je to myš nebo je to medvěd, je tam něco o té moudrosti, o tom zdokonalení se. Medvěd je dobrý v tom, že umí krást med. V tom je dobrý. On se poučil. Není. Mezigeneračně předávat to v té bukvici těm následujícím generacím je důležité. A jak to zachovat? Teda jsme se poučili, ale... Víte, nejdříve to tady musíme chtít vnímat. O tom je to. Já vím přesně, co je zdravý a jak jít zdravý. Já to vím. Dle frekvencí, protože vše je o frekvenci, to je to, ta energie, co jsme říkali, že ty atmy k sobě našli tu řeč a vlastně chcou. Oni si řekli, my chceme. A nájde to ve frekvenci a ty frekvence jsou všude kolem nás. My jsme zmotila frekvence, když se bavíme o barvách, je to odraz frekvence, co vidíme pouze. Je to vlastně taková abstraktní část. To je barva. Ve skutečnosti nevidíme barvu, ale jenom odraz. Světla, který na ní dopadá. Obraz, odraz. Asi tak nějak to bude. Přátelé, já bych... No, asi to bude. Využijel v té chvilky, kdy se nadechl. Poděkoval Modrá za přednášku. A teďko chvíličku nachystáme s Peťou notebook jeho a budeme pokračovat, takže tři minuty. No, přestal se točit větra. Tři minutky. Ladan? Jo. A pak jenom tři minutky, jo. On byl nějaká mít, zapnout ho na to černá. Nebo no, to už nejde větra.